16 týmů tří kontinentů triumfoval německý Hamburg. 9 zahraničních a 7 tuzemských týmů mezi sebou odehrálo ve 3 hracích dnech dohromady 72 utkání. Po dvoudenních bojích ve skupinách rozhodovali o konečném pořadí v turnaji nedělní zápasy o umístění. Jedinou českou stopu ve čtvrtfinále zanechala domácí Slavia Praha, která se utkala s Olympikem Marseille. Francouzský soupeř se prezentoval výbornou hrou a po výhře 1-0 poslal Pražany do bojů o 5. až 8. místo. Slavia se ještě dokázala vzchopit a zvítězila 2-1 nad mexickým týmem Chivas Guadalajara. Následný zápas o 5. místo proti soupeři, který přiletěl z japonské Yokohamy, ale prohrála na pokutové kopy a obsadila konečnou 6. příčku. Německý tým Hamburger SV proměnil svou premiérovou účast na All-Stars Cupu ve vítězství. V 9 zápasech ani jednou neprohrál a svou dominanci potvrdil i ve finále v Synot Tip Aréně, kde porazil Marseille 1-0 a ukončil 3letou hegemonii Sportingu Lisabon. Ten tentokrát skončil až 8. Ve studiu sportovních zpráv už sedí Miroslav Jíra, trenér slavistické 16ky, a také David Novák, hráč a potažmo vlastně nejlepší český hráč turnaje. Hezký den. Dobrý den. Jaký vlastně byl 6. ročník turnaje? Povedl se? Tak já myslím, že se povedl, že všechny týmy odlétaly nebo odjížděly z turnaje spokojení. Všechno organizačně proběhlo, myslím si, na top úrovni a i ty reakce zahraničních týmů si myslím, že byly opravdu pozitivní. No, ostatně, když se člověk podívá na tu takzvanou startovku, tak vidí samá velká klubová jména. Jaké to je vůbec sehnat takovéto dobře znějící kluby, i když do 16 let? Tak musím říct, že i pro mě, pro trenéra, to byla obrovská zkušenost, protože vést tým proti Atletiku Madrid se vám nepodaří každý den, proti finalistovi Champions League, takže z tohoto pohledu to byla obrovsky zajímavá konfrontace a musím říct, že velké překvapení pro mě bylo, byl také japonský tým Yokohama Marinos, který byl opravdu vynikající. Vy jste také nejenom trenér slavistické 16, ale už od počátku, od toho prvního ročníku, součástí organizačního týmu. To musí být hodně těžké sousto, takovýhle turnaj. Musím říci, že teď přesně mám tady ty dva pohledy. Teď tento ročník, 6. ročník, jsem si užíval jako trenér, předtím 5 let prakticky jako organizátor, nebo jeden z lidí, kteří připravují ten turnaj, a musím říci, že daleko těžší je to z pohledu organizátora turnaje, že prostě je to daleko víc starostí a jim to vůbec jednoduché takovýto unikátní fotbalový projekt připravit. Ten 6. ročník přece už má zvuk, tak asi to bylo jednodušší sehnat velké kluby, ale přece ze začátku, kde jste sehnali kontakty? No, nebylo to vůbec jednoduché, za to obrovským vděčíme ředitel turnaje Ruslawu Nowakovi a manažerovi All-Stars Cupu Jiřímu Valínovi, který je člověk nesmírně inteligentní, jazykově skvěle vybavený, a právě díky spolupráci s těmito 2 pány Slávě navázala výbornou spolupráci a díky jim 2 se podařilo sehnat tyhle týmy. Ale máte i štěstí na hvězdné partnery. Je to tak, určitě. Patrony. Je to tak, opravdu máme, ať už je to na úrovni partnerství, štěstí, že starosta Prahy 10 je velkým fanouškem fotbalu a proto městská část hodně pomohla. No a co se týká patronátu, tak znovu obrovskou ctí bylo pro, myslím si, pro kluky, pro organizátory, že patronát na turné převzal Vladimír Šmicer, bývalý skvělý fotbalista, a sportovní ředitel Slávie Karol Kysel. Dobrá, jeden pohled je trenéra, dejme tomu organizátora, a co pohled hráče? Jaký byl turnaj? Turnaj byl výborný, není to každý den se takhle zahrát s těma výbornýma týmama. Je to velká zkušenost a je to hrozně dobrý, když se můžeme zahrát tady doma, nemusíme nikam cestovat. Tedy jste z těch začátků, ale zápasů byl pro vás největším zážitkem? Tak největším zážitkem bylo se zahrát proti Chivasu Guadalajara. Jsou výborní na míči, skvěle technický, takže to je dobrý si s nima zahrát. Zapomeňte třeba chvilku na sebe, a který z vašich spoluhráčů se na turnaj předvedl v dobrém světle? Tak určitě oba brankáři zachytali výborně a pro mě nejlepší hráč našeho týmu byl Pava Bucha, který fakt hrál výborně a dal hodně důležité góly. Celkem, myslím, dal 3 na turnaji? 3 dal. 3. Zpět tedy k tomu turnaji, k vítězným týmům. Ve finále se tedy utkali Hamburg a Marseille. Notabene Marseille vás vyřadila ve čtvrtfinále, vy jste byli ve čtvrtfinále jako jediný český celek. Co říkáte kvalitě hry těchto týmů? Tak musím říci, že samozřejmě ta kvalita byla obrovská. Byly to týmy výborně organizované, skvěle připravené po technicko-taktické stránce i silová připravenost hráčů byla výborná, ale především ta technická vyspělost hráčů byla na velmi vysoké úrovni a já jsem rád, že právě s těmito soupeři se kluci nestratili a myslím si, že proti Olympiku Marseille především první poločas jsme dohráli fantastický zápas a o to větší byla škoda, že jsme z toho náporu v první poločase nevytěžili třeba úvodní branku tohle zápasu. Souhlasíte, že takovým černým koním a navíc ještě úspěšným bylo Dynamo Záhřeb? Naprosto souhlasím, opravdu Dynamo, ale už předtím pro mě bylo docela velkým favoritem, protože jsem věděl, že byli prakticky vítězové celosvětového najkapu v žákovské kategorii a opravdu přijeli na turnaj fantasticky připravený a dokázali, že tím černým koněm turnaje byli oprávněně, protože ten tým byl především silově připravený opravdu výborně a k tomu ještě, jak jsem říkal, i ta taktika, kterou tam opravdu Chorvati vnesli a i ta technika všech těch hráčů byla na top úrovni, takže pro mě to ani tak překvapení nebylo, ale pro mě největším asi překvapením turné opravdu byli Japonci. Ten program se týkal celý třídenní program toho All-Stars Cupu čistě jenom fotbalu, nebo byl nějaký i doprovodný? Byli doprovodní, protože součástí bylo vlastně sobotní večerní zápas v Dělíčku, protože letos poprvé byl prakticky partnerem i klub z Vršovic, Bohemians 1905 a tam se povedlo uspořádat charitativní zápas osobností mezi Slavií a Bohemkou. Jak vlastně hráči Slávie, mladíci, prožívali ty 3 dny? Sice na domácí půdě, ale přeci jenom asi byla úplně jiná atmosféra. Já myslím, že prožili hodně moc, protože jsme hrozně do toho dávali velký naděje už dlouho. Bylo takový dobrý zpestření být s těma týmama poprvé na hotelu, což jako domácí tým jsme nikdy nebyli a bylo to dobrý je tam potkat na tom hotelu, takový zpestření. Skončili jste na 6. místě, ale jak jsem slyšel, čekali jste víc. No, určitě jsme to chtěli vyhrát jako domácí tým, ale tenhle ten ročník byl opravdu těžký, takže aspoň to 6. místo je dobré. Máte vůbec v průběhu sezóny šanci jinou než tuto poměřit se s těmi špičkovými kluby stejně starých hráčů? To nemáme vůbec. To jedině tenhle turnaj byl, aby jsme se změřili síly s těma týmama, jinak to vůbec se s nimi nepotkáváme moc. Trošku byla sugestivní otázka a odpověď byla, jak jsem očekával. Zkuste pár větami opravdu vyjádřit význam toho turnaje. Tak pro mě, ten herní. Přesně tak, pro mě hlavně to je obrovský plus, že ty hráči se mají možnost potkávat i z více kontinentů. Že to není už jenom evropský turnaj, ale že můžeme vidět i jiné fotbalové školy z jiných kontinentů, jak je to právě z Jižní Ameriky, mexický Chivas Guadalajara, který má prakticky 70 škol, fotbalových škol, patronátních po celém Mexiku a z tohoto množství potom vybírají ty nejlepší hráči, kteří přiletí na tento turnaj. Takže to je něco neuvěřitelného a potom samozřejmě, že přiletěli Japonci jako Yokohama Marinos a další tým z Asie, z jiného kontinentu, tak to si myslím, že ten význam toho turnaje je prakticky zabezpečit nebo zajistit výbornou konkurenci pro domácí týmy na domácí půdě v Praze, ještě k tomu nás v Edenu a prakticky z více kontinentů a poznat jiné fotbalové školy, což je pro ty hráče, pro kluky něco unikátního. Já vím, že v minulosti jakási reciprocita fungovala. Když jsem přijel nějaký zajímavý tým, tak se stalo i to, že jste jeli na druhou stranu. Chystá se něco podobného? Tak musím říct, že tady byl vlastně ETO Győr, tým z Maďarska, se kterým spolupracujeme jako Slavia Praha a oni nás na oplátku zvou na své turné, takže prakticky teď v září náš budoucí tým U16 zase pojede do Győru na Audi Cup, což je taky skvělý turnaj, perfektně obsazený. Takže se tam vlastně navazují i kontakty a samozřejmě ta reciprocita může být potom s těmi kluby. Co vás čeká teď? Samozřejmě čas dovolených prázdnin je pro takhle mladé kluky. Co máte před sebou? Tak kluci teďka mají prakticky odpočinek, kdy dostali ode mě nějaké určité pokyny, jak by měli přijít do letní přípravy. Měli by hlavně dělat teďka doplňkové sporty, aby si trošku vyčistili hlavu od fotbalu, ať už je to plavání, tenis, jízda na kole. Samozřejmě nesmí zapomínat na posilování, protože jak se ukázalo, tak ty týmy jsou i po té stránce, hlavně potom do budoucna ty hráči prostě výborně připraveni. Takže zpestřit to jinými sporty. Slávie, ta velká a tým má problémy. Je herní krizi. A teď si snad odpočine, ale přeci jenom trenér nebude poslouchat. Vy, mladí fotbalisté, máte ve Slavii dobré podmínky na přípravu? Jo, já myslím, že výborné podmínky, vzhledem k tomu, jak na tom Slavii je, ale nestěžujeme si. Teď se děly významné věci i na trenérském postu. Myslíte si, že jsou to pozitivní změny? Já jsem o tom přesvědčený, že ano, protože pana Beránka i osobně znám a Myslím si, že to je velice vzdělaný, velice chytrý a zcestovalý člověk, který prostě to dokázal třeba i v maďarském Debrecenu, kde vyhrál titul, působil velmi dobře i v Kazachstánu u reprezentace a myslím si, že to je velice dobrá volba od klubu, že přišel tento trenér. Nejenom, že je to odborník a myslím si, že je vynikající člověk, ale hlavně je to prostě i člověk, který umí spojovat lidi. A já si myslím, že na Slávii teďka bude potřeba, aby se lidé spojili, táhli za jeden pro vás a on je tím trenérem, který ho zajímají i mladí hráči a i jiné týmy ve Slávii, nejenom A tým. Takže z tohohle pohledu já si myslím, že to je skvělý krok od vedení Slávie. A teď přece využívám toho, že jste od zdroje. Kde vy sám, jako člen té velké instituce, jakou pro fanoušky, mimochodem já jsem fanouškem Slávie, tento klub je, v čem byl hlavní problém těch problémů? To není otázka fakt pro mě, protože já se pohybuju samozřejmě na úrovni mládeže a musím říct, že tohle to mě nepřísluší komentovat, ale samozřejmě vždycky je to souvisí s více věcma nebo s více lidma, není to jenom o jednom člověkovi, takže já si myslím, že si tohle vyhodnotí vedení Slávie samo a říkám určitě vždycky klíčový muž pro všechno je trenér. Takže já si myslím, že teď přišel ten správný čas a přišel kvalitní trenér a myslím si, že ten teďka všechno dá dohromady. Tak odpověď, díky za ní. Na závěr mě zajímá pochopitelně, jestli se díváte na přenosy České televize a sledujete mistrovství světa. Co vás zatím nejvíce zaujalo? Které týmy, kteří hráči? Tak mě hodně zaujalo Mexiko, které včera hrálo výborně. Brazílie, já jsem jim přál, aby vyhráli, hráli fakt výborně. A fandím hodně Portugalcům. No a ve vašem případě tam možná bude i hlubší analýza? Tak já, že chodím občas si spolu komentovat třeba i na španělskou ligu, tak bych byl rád, aby Španělé ukázali charakter, aby ukázali, že jsou to páni fotbalisti a potom výprasku, co dostali od Holanďanů. A dneska mají den D. Přesně tak, dneska mají den D, zápas naděje z Chile, tak aby ukázali, že parta kolem Kasia se táhne za jeden pro vás, tak aby se dostali znovu hodně vysoko a jinak samozřejmě velkým favoritem a zároveň velký tlak na ně jsou domácí Brazilci a čekám hodně vysoko i Němce. Tak jo, díky za návštěvu ve studiu a vy, vážení diváci, to proto jako pozvánku ke sledování přímých přenosů České televize ze světového šampionátu fotbalistů. Krásný den! V Praze Edenu proběhl 6. ročník mezinárodního fotbalového turnaje mládeže All-Stars Cup. Letos byl určen pro fotbalisty do 16 let. Pořádá ho od roku 2009 sportovní a marketingová agentura All-Star Team ve spolupráci s Městskou částí Praha 10 a fotbalovými kluby SK Slavia Praha a Bohemians Praha 1905. Od roku 2010 se hraje pod záštitou starosty Prahy 10, o rok později se přidala také Fotbalová asociace České republiky. Velká sláva pro fotbal v Čechách, velká sláva pro Městskou část Praha 10 a obrovská radost pro mě pro starostů. Jsem rád, že Praha 10 mohla hostit ty množství týmů, které dneska odehráli krásným fotbálem. Třídenní program turnaje nabídl 72 zápasů. Hrálo se systémem 2x15 minut na dvou hřištích. Na nich se představilo celkem 16 týmů, z nich bylo 9 zahraničních a organizátorům se povedlo přilákat výběry světových velkoklubů. Na hřišti se proháněli mladí hráči Atletika Madrid, Sportingu Lisabon nebo Interu Milán. Myslím, že velmi dobré složení a vlastně jsou to hráči, kteří jsou před anebo už po profesionálních smlouvách, po podpisech a je o to velký zájem. Je tady vesměs, já nevím, desítky agentů z celého světa, z těch top týmů, jako je třeba Chelsea, Manchester United, Everton, Tottenham, Sampdoria Janov a další. V Brazílii právě probíhá mistrovství světa ve fotbale a Česká republika se do závěrečného turnaje opět neprobojovala. Proto je konfrontace české mládeže s top celky světového fotbalu velmi důležitá. Právě All-Stars Cup jim k tomu nabízí jedinečnou příležitost, jedinou za celou sezónu. Do čtvrtfinálových bojů se ze všech domácích týmů probojovala pouze domácí Slavia. Favorizovanému Olympiku Marseille byla čestným soupeřem, ale francouzský velkoklub nakonec vyhrál 1-0. Slavia se v zápětí dokázala vzchopit a porazit mexický tým Chivas Guadalajara, ale v boji o 5. místo podlehla japonské Yokohamě a nakonec skončila 6. Samozřejmě jsme si přáli hlavně dobře reprezentovat nejenom Slávy, ale český fotbal a držet ten prapor nahoře, to jsem říkal před turnajem, což si myslím, že se ta podařilo, protože jsme byli jako jediný český klub mezi tou elitní osmičkou, ale hrozně jsme si přáli a hlavně se to přál hráčům, aby jsme hráli v Synot Tip Aréně, takže chtěli jsme být určitě do 4. místa. A je to pro mě hodně velký, tak jen tak se to nepovede, je to málo kdy a je to velká zkušenost. Německý tým Hamburger SV proměnil svou premiérovou účast na All-Stars Cupu v zisk titulu. V 9 zápasech ani jednou neprohrál. Finále proti Marseille, které se spolu se zápasem o 3. místo hrálo v Synot Tip Aréně, vyhrál 1-0. Vítězství mladým Němcům vystřelil Mats Köhler. Hamburg tímto triumfem ukončil tříletou nadvládu Sportingu Lisabon. Portugalci tentokrát na turnaji skončili až 8. Je to výborné zakončení sezóny. Máme opravdu radost, že jsme vyhráli tento skvěle obsazený mezinárodní turnaj. Ve Vršovicích byl k vidění výtečný mládežnický fotbal, který ocenili i patroni turnaje, fotbalové osobnosti Antonín Panenka, Karol Kysel a Vladimír Šmicer. Já si myslím, že právě tady vidíme při této konfrontaci, co nám chybí a na čem musíme pracovat. A už i v této kategorii jsme viděli opravdu některé dovednosti, technické dovednosti těch hráčů z Hamburku nebo z Japonska. Opravdu je to radost na to koukat a moc se mi to líbí. A i někteří naši hráči k tomu mají, ale je vidět, že musíme prostě pořád přidat.